Vítám vás v překrásné přírodě na úpatí masivu Kralického sněžníku. Po dlouhé zimě se bajkeři konečně dočkali. T-Mobile česká enduro série startuje a její devátý ročník startuje ve zbrusu nové lokalitě, v horském areálu Kraličák. Závodníků bude závodit na 30 km dlouhém okruhu, který je rozdělen do 5 rychlostních zkoušek, takzvaných RZ. Individuální formou si můžou zazávodit úplně všichni, od 6-letých mladíků po 55-leté veterány. Tři, dva, jedna. Go! Dámy a pánové, devátý ročník týmová české enduro série startuje právě teď. Enduro je samozřejmě není jenom o závodění, je to taky životní styl, je to kempování. Pojďme se podívat na to, jak závodníci společně tráví v komunitě závodní víkendy. Takže jsme dorazili včera asi kolem pátý, potkal jsem cestou Franka, tak jsme na benzíně dali spicha a dojeli jsme sem. A pak jsme ještě dvakrát objeli, jinak super destinace, musím říct, že se to povedlo tentokrát, perfektní. Spíme tady, víceméně ve stanu. Kluci ještě tady někde polehávají v autech a večer grilovačka, nějaký piva. Pohoda prostě absolutní. Kubo, enduro není jenom závodění, enduro je taky životní styl. Když přijel jsem na Kraličák a jak tady kempuješ? Tak vzhledem k tomu, že jsem se těšil, tak jsem přijel už ve čtvrtek v noci. Vyrazil jsem vlastně po práci ve čtvrtek a dal jsem si to tak jako dovolenku. A kempu, tady vlastně mám nový obytňák na letošek, jsem si někdy na podzim začal stavět, takže jsem se na to těšil. Mám tady právě, je to tady ve fázi stavby, takže mám tam jako rozvod elektřiny, kterou nemám dodělanou, ale mám tady vodu, mám tady právě za sebou garáž na kola s veškerým nářadím, vepředu plynový vařič a víceméně tím si vystačím. Vidím, že jste tady zakempili jako taková komunitka, vedle sebe nějaký program na večer. To myslím, že úplně ne, my maximálně tak budeme probírat RZky, ale jak říkáš, vždycky jsou takový hloučky těch partiček a za to jsem rád a vždycky jsem rád, když jsem v nějaké takovéhle skupince. Jezdíme až po práci, takže jsme přijeli v pátek někdy, nevím, 10 nebo něco takového. A protože už sice delší dobu jako scháníme dodávku, ale dodávky teďka nejsou nebo jsou drahý, tak nás napadlo vyřešit si jako takový patrový spaní v Rapidu. Tady to auto jsem vyhrál někdy v roce 2014, 2013 na kole pro život. Taky s panoramatickou střechou. Sám bych si asi auto s panoramatickou střechou jako nekoupil, ale takhle je to super, že tam prostě člověk nahoře nemá jako ten plech, takže jako nemá takovou klaustrofobii, no, z toho. Ubytovávám se tady v autě, mám vlastně všechno po ruce furt. Dostal jsem od mámy doma řízky, takže jsem spokojený. Sice jsme sem jeli třeba 6-7 hodin, ale líbí se nám tady hodně. Super. Tak ahoj, přijeli jsme sem v pátek večer a máme tady dva závodníky, kámoše, který teďka sprchuje kolo a tamhle mladýho a budeme držet palce a na pankáče. Přijel jsem už v pátek, někdy v poledne a první, co jsem udělal, bylo, že jsem postavil stan, protože jsem se bál, že pak právě začne pršet, což začalo. Noc je trošku zima, ale dá se. Kraličák je pěkný, ale jednu RZ-tu jsem nestihl, pojedu zítra na Očinu. We'll be right back.
rozložený partystán, jak už sám název toho stanu napovídá, program na večer je party, jo, zásobený jsme, spíme v autech, tady spíme třeba dva v tomhle autě, takže nám bude dobře určitě dneska večer. Máme to tady rádi, je to tady super. Která RZ to se ti líbila nejvíc? Mně se nejvíc líbila asi trojka. Ta jednička. Ale asi tady ta. Čtverka. Jo. Kořeny celkem kouzaly, ale chyba to bylo taky nepříjemný, ale jak to celkem šlo. A bylo to těžké v tom blatě. Blato bylo lepkavé. A nejlepší se šlo asi z mojeho pohledu třetí RZ. Máro, gratuluju k vítězství tady pod Kraličákem. Jak se ti dneska závodilo, která rychlostní zkouška tě bavila nejvíc a byly nějaký pády? Všechno bylo dobrý a jenom na dvojce nebo ne, já nevím, byl pád jeden. A bolelo to moc, nebo se rychle zvedl a hned pokračoval v závodě? Nebolelo to, jenom mi uklouzlo přední kolo. Šimone, gratuluju k dnešnímu vítězství tady na Kraličáku. Jak se ti dneska na RZ-ách závodilo, která tě bavila nejvíc a padal z dneska? Nepadal jsem, nejvíc se mi líbila čtyřka tady. Jako nejlepší byla určitě čtyřka a trojka. A jako dvojka mi tolik nešla, ta byla taková hodně šlapací a nezábavná. A na jedničce jsem jako vyjel největší náskok, ta se mi povedla. Jinak jsem jako nikde nespadl a všechno se mi dobře povedlo. Honzo, první závod letošní enduro série v nové lokalitě na Kraličáku. Jak se ti líbila lokalita, jak se ti líbily RZ-ty, které pořadatelé připravili? Hele, jo, líbily se mi hodně. Bylo to teda hodně těžký. Tím, že zapršelo za sucha, možná by to nebylo tak hrozný, ale jo, bylo, tratě byly hezký, bylo to teda těžký. Jo. Tak já jsem hodně překvapená, že teda lokalita úplně splnila moje očekávání, protože ty traily byly hodně přírodní, hodně to byl enduro styl a myslím si, že ti, co milují techniku, takovou tu přírodní, v kořenech, těžkou, prudký sjezdy, takže se jim to fakt líbilo, protože tohle bylo takový to pure enduro. Týmová enduro race Kraličák, Tonda Král, Milan Myšík, Vojta Bláha, Matěj Charvát a vítěz Slavomí Lukašík! T-Mobile Enduro Race Králičák je úspěšně za námi. Všech 450 závodníků si závod náramně užilo. Všech pět rychlostních zkoušek bylo dost rozblácených, ale závod se obešel bez závažnějších zranění. Už teď se organizátoři těší na další zastávku, která všechny závodníky zavede do Krušných hor, konkrétně do Bike Parku Klínovec.